Máš minimálně sranda skoky. I'm back in Mexico, turn on the radio. I really don't know why I'm laughing all the time. I'm here in Mexico, just try to let it flow. Like in the studio, I don't know what to do. Is everybody here or out there? Is everybody here who wants to lose control? Here in stereo, stereo wonderful Mexico, stereo Mexico, stereo. I take a trip to Mexico, stereo Mexico, stereo. Chile, tequila, and sombrero, stereo Mexico, stereo. Beautiful sounds on the radio. Stereo Mexico, Mexico. Jo. Stereo Mexico, Mexico. Stereo Mexico. I'm back. I'm back in Mexico, and I just let it go. I'm really feeling fine, fiesta all the time. I'm here in Mexico, we really rock the show. The sound in stereo, we just know what to do. Je mrtvej. Dalšího ridera, který je, dá se říct, začátečník, ale dneska pokořil oba skoky a za to velký respekt. Tohle je Míra Kobdila z Brna, který se nás jel podívat na naši sešlost. Tak určitě. A jako něco nám k tomu pověz, člověče. No tak jako já myslím, že je to tady v pohodě, pěkná krajina, pohodový pojezd, v pohodě lidí, v pohodě moderátoři, kameramani, fotografové. Já myslím, že prostě pohoda tady. Co místní tady náš pořadatel Milan Jelínek, jaký máš k němu vztah? Jako vztah, mám k němu kamarádský. Je to v pohodě týpek, dobře se s ním kalí, dobře jezdí. Žere alobál, že jo, taková Má normální rád věc. hrozně alobál, je to poznat. A jeho pojezd, jakože jeho zahrada, fakt parádní. Co bych se chtěl ještě zeptat, co místní kluci, jako líbí se ti, co jich vlastně jako celková postava. My víme, že tady trošku více papáme, že jo, proto jsme takový obéznější, ale já si nic dělat. Co nám k tomu povíš těm místním klukům? No prostě jsou to vidláci, jak mají být. Samé pozitivní věci na tuhle akci. Je další rider, Ondra Sedlák, dojel z daleké cesty, z Rajhraduje, dojel ještě s kamarádem, který tu bude za chvilku, to vám zaručuju, že se poserete. Ondro, tak co bys řekl, ty jsi takový spíš dirtovej, tak jak se ti to tady dneska líbilo? Hele, tak bylo to super, celkem fajn skoky, taková pohoda. Zjezdil jsem si dobře, dal jsem si nějaký ty pohodový triky, co mám rád. A mám to takhle rád, žádný hrot, někteří kluci zabili, zařvali jsme si. Dobrý pojezd. Co bys řekl na náš homemade jako rozjezd? Je sice takový vratkej, ale co bys na něho řekl? Není moc úzký třeba? No ale kámo, v začátku je to jakože trošku peklo na to vyběhnout a tak, ale až si na to zvykneš, tak je to docela sranda, normálně to sjedeš, dole se zoupneš, nemáš s tím žádný problém a já nevím, podle mě to docela fajn si to na tom trochu vyvažovat, je to sranda, zabavíš se, občas z toho někdo svítne, což je taky docela prdel, myslím, že to není vůbec špatný trocha banku. A ještě bych se chtěl zeptat, ty posloucháš takové, jako jiný druh písniček, jak se ti líbil jako dnešní DJ Dominik Vacík Jednokulka? No tak, jako, já mám rád anglický rock a tak, ale když je dobrá hudba a dobrý rytmus, hlavně musí být rychlá, tak se dá jezdit prakticky na všechno. Jako Skrillex nebyl špatný. Takže jo, tak to máš, kdyby si to pustil pračku a lítala po... No jasně, nebo mixer, tyjo. Jako, pohoda. Taky moc mě potěšila písnička z No Display Tripu, na to jsem si zajezdil hodně dobře.
takže výběr hudby taky nebyl špatný, já proti tomu se nic nemám. Tak jo, tak děkujeme Ondro a příští rok zase. Jo, jasný. Tak, teďka máme tady Zdeňka Vajtra, který po těžkém zranění nemůže jezdit, takže přišel aspoň s noťasem, s foťákem, nevím čím, že vším, tak nám aspoň něco natočil a teď se ho zeptáme, jako, jak se mu to líbilo, tak Zdendo, řekni nám něco. Tož, zaprvé fajnové holky, skoky super, víte co, nachystal jsem to všechno sám, to je potom špatné, ale jako kamarádi pomohli potom, jo, nenechali mě ve štychu. Jinak akce se velice povedla, jako někdy ty pády se mě málem zabili, třeba například Dominik Vacík, kterýho potom ještě zbiju. Ten boje tak hrozně mrdnul, že jsem málem zemřel, už jsem si jako tady hledal někde nějakou díru, kam bych spadnul, ale to je tak asi všechno. A ještě se tě zeptat, ty jsi kvůli dne odjel, ty jsi měl hlad nebo co? No zaprvé jsem měl hlad, hrozně se mi chtělo srat, musel jsem jít ještě na narozeniny, tam se všichni vysmáli do ksichtu, že jo? A pak jsem poprosil mou sestru Jitku Vajtrovou, která chtěla taky zmíněná v tomhle videu, takže pozdravuji Jitku Vajtrovou, moju jako Švicu, že jo? A pak jsem dojel, jsem tady, že jo? A líbí se mi to, že? Tak Jitku Vajtrovou, tady zdravíme a třeba příští rok zás. Příští rok zás. Čau. Můžu? Tak tohle je místní kozel Petr. Co nám tady řekneš, jakože k těm skokům a místní lidi? Tak já řeknu to, že jsem o tom nevěděl, vím o tom kvůli kamošovi, díky mu za to, Měla se snaží, to největší šampon, ale skoky má dobrý, tak jako určitě jsem rád, že jsou tady lidi v pohodě, víš jak, a skočil jsem to, ani jsem se neposral, tak to určitě dobrý, jo, takový. Tak určitě, takže myslím si, že posloucháš takovou tvrdší muziku, co nám řekneš tady těmhle sračkám? Já to nevnímám, mě to je jedno. Jo, takže říkáš, že posloucháš úplně všechno. Tak to bylo nádherný zakončení, tak děkujem příští rok. Určitě. Tak máme tu pana Jelínka, to je táta od Milana Jelínka, že jo? Jak se vám líbilo tedy naša sešlost a celkově, jaký k tomu máte postoj k tomu? Tak lepší, než kdybyste jezdili někde po ulicích, že je to dobrý jako takhle. A jinak dobrý, no. Když se to klukům líbí, tak my nemáme problém, že? Tak to je potom pozitivní, že jo, jak už jsem zmínil několikrát. Vidím, že pěstujete i rajčata, vy jste takový místní jídla, víš jo, máte tu nějaké pole? Pole ne, a rajčata a zelenina, to je pro vás, že? A jo, Tak si místo cigarety dali rajče a tak nám to já potom kdyby ozobem, tady byly no. citrony, tak dají citrony. No, tak citrony tu si nějaký jsou, že jo? Ne moc velký, ale jsou. Tak my jdeme teda ještě tam Milanovou mamku udělat rozhovor a to je všechno. Tak máme další rozhovor s paní mámou a řekni nám, jako, jak se ti to líbilo, tady Milanova akce. No, tak... Jo, líbilo tady. A líbilo se ti jako místní kluci tady? No určitě, tady přišla. Jsem se aspoň spravila o to. Jo, tak to je potom nádherný vyjádření. Tak děkujeme. Kaloušci jsou tam. Tak příště třeba zase uděláme něco podobného, no. Tak děkujeme.